Dobrý den, přátelé. Vítám vás u dnešního mini projektu Lídr produktivního podnikání. Dnešní doba potřebuje lídry a potřebuje, aby jsme byli produktivní. Přežijou jen ti produktivní. Chcete přežít? Potřebujete být produktivní a potřebujete lídry. Potřebujete být lídry v oboru. Jaký by měl být ten lídr produktivity? Kladete si tuto otázku? Já jsem pro vás připravil takové základní principy, které by měl lídr produktivního podnikání splňovat. Vidíte je tady? Že vidíte chaos? Ano, produktivita se rodí z chaosu. A každý symbol něco symbolizuje. Jsou to nějaké principy, které by měl lídr produktivity dodržovat. Nebo které by měl prosazovat. Jak by se měl chovat, jak by měl jednat. A to vám prozradím v několika mini modulech, v kterých se zaměřím vždycky na jeden z těchto principů. Takže lídra produktivity si postupně poskládáme. Na této stránce budu postupně přidávat krátká videa a budu rozebírat jednotlivé symboly a vysvětlím vám, proč by měl lídr produktivity zrovna třeba mít velké uši, velké oči, nebo vidíte tady srdíčko. Co to symbolizuje. Takže kdo chcete se stát lídrem produktivity, kdo chcete být úspěšný v dnešním podnikání, zkuste se podívat na připravené videa. Postupně budu přidávat každý den další krátká videa, v kterých vás seznámím s principy, kterými by se měl řídit lídr produktivity. To je dneska všechno. Přeji vám krásný a úspěšný a produktivní den.